Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším videem ze série Dr. Z zkouší. Tentokrát si v tomto videu představíme hru, která se jmenuje Hordelicious. Hordelicious, co nám nabízí, respektive co nám o ní říká Steam. Takže Hordelicious je tak trochu hardcore aréno střílečka založená na vlnách, tedy vlny a vlny nepřátel. Bojujete proti hordám nějakých protivníků, máte k dispozici až 50 náhodně generovaných zbraní, 16 různých předmětů a upgradeů. Vaší původní misí bylo prozkoumat novou planetu, kterou jsme našli. Věděli jsme o formách života na této planetě, ale co jsme nevěděli je, že vlastně tyto tvorové vzývají a uctívají tu samotnou planetu. Takže nyní, když jsme zneuctili jejich svatou půdu našimi pozemskými nohami a rozlobili tyto stvůry této planety, budeme muset zapomenout na naše původní plány a probojovat si cestu z této planety. Takže to je takové pozadí hry Hordelicious, která se nachází na Steamu za 3,99 euro. Nakoupit se dá jistě určitě v nějakých bundlech. A podíváme se teda, co je to zač. No, je tady help, máme tady k dispozici tady jakousi nápovědu na ovládání, takže máme VASD, mezerníkem děláme takový nějaký parakotoul nebo něco podobného. Levým tlačítkem střílíme, pravým používáme, R-kem přebíjíme a escape je pauza. No tak to bychom se mohli zvládnout, si zapamatovat. Dáme si novou hru. A máme několik map, které musíme teda prvé asi odemknout. Ano, abychom se dostali tady k aréně s bossem, tak uvidíme, jestli to je úplně všechno, co jako je k dispozici, nebo je ještě víc. No, asi to neuvidíme teda, to je fakt, protože to bude krátké video. Ale, no, tak jdeme na to. První vlna. Máme takovou, co to je, jaký samopal, puška. Ale tady jsou... Aha, takže dostáváme peníze, když je zabijeme. A když... Nabij. Když teda se dostávají tihle parchanti blíž, tak zrychlujou, což je nebezpečný. Máme 10 dolarů, za to si můžeme koupit tady získej plné zdraví nebo zemři. Ruská ruleta, aha, a to nepotřebuju, čemu mi to je? No nic nepotřebujeme, tak dáme získej, hele, tady nějaká bednička. Máme zbraň, Raygun. Tak to vyzkoušíme. Nějaká potvora tady. Wow! Tyhle si velcí šmejdi ještě vystřelujou. Ne! Ujdi! Sakra, střílej! A už máme zase. Takže ty zbraně mají, oni mají omezené náboje. Wow, to je brokovnice, jsem si nevšiml, co jsem to vzal. Takže ty sebraný zbraně mají omezený náboje, více krve. 37, no, více krve, k čemu nám je více krve? Asi k ničemu. Počkáme si na něco pořádného. Máme ještě tu brokovnici, ta by se možná hodila, hele, počkej. Wow, to je výborná. To je výborná, vezmeme si tohle, protože... Ow! To je k ničemu tohle úplně! To je kuše! A no, ono to není úplně k ničemu, ale... A! Předpokládám, že... Ty... Věci tady... Samopal? Věci tady kolem... Tohle to asi nebude dobrý tam chodit. Dobře, jsme na tom docela blbě se zdravím. Co bychom si vzali?
Tohle co se hodí, wow, někteří nepřátelé můžou, můžou vyhodit ty health packy. Tak to je super, to si koupíme. A na zbytek nemáme, takže tak. Čtvrtá vlna, to by mě zajímalo, kolik jich je na level. Já bych ale... Aha, ty nejdou přímo po mně. Rychlé lékárnička. Ne! Ježiš, já mám nějaký meč. Sakra, co to je? Proč mám? Ježiš, to je... To je jed. To není asi dobrý. Ježiš, to je raketomet. Au! What the... Wow! Ale žádná lékárnička, my docela chcípáme, já potřebuji zdraví. Orb Shield, to je docela dobrý, to by se mohlo hodit. Orb Shield, Chunk of Meat, Vyskřičislav Meat. A, to je asi nalákána. Jasně, hele, ne, potřebujeme štít nějaký. Protože já potřebuji lékárničku hlavně, pro boha. Tady zůstaneme u té zbraně. Lékárnička. Jo. Aj, ty krá. Ne, sakryš. Vem to. Au. Jo, lékárnička. Ne, proč schytávám furt ty pitomí lasery z těch... Přeby, nesmí tě dostat, hlavně, aby tady nebyl žádný ten červený, ten je nejhorší. On to není moc dobrý. Aha, to jsme dostali úplně to samý. Wow, super, sas, ještě není konec, proč ještě není konec? Mini, mini by mohly být dobrý. Increase range. Range, ne, no to zatím asi nepotřebuju, mini si dáme. Existing item. Aha, já mám ten štít vlastně. Já ho musím aktivovat. Aha, já myslím, že se to používá jako defaultně. No jo, jenže to já... Mini nebo štít. Necháme si štít. Šestá volna. Potřebuji zbraň nějakou. Kde je krabička se zbraní? Kde seš? Není krabička se zbraní. Už to slyším. Už po mě jdou. Červenýho musím šmejda. Ne! Zemři! Ne! Ne, proč tuhle kuši? Jo, ono je to takhle... Aha, ono je to zraňuje. Když se dostanou moc blízko. Tak to jo. Ne. A první vlna. Ale trošku jiná mapa, dobře. Což je teda, tam ta byla, mi přišla lepší o něco v tom smyslu, že ty bodce byly teda... tyhle ty mříže byly na krajích. Což bylo teda jako lepší, si myslím. Člověk měl jasně vymezenou oblast. Nechci nic, budeme šetřit. Musíme primárně zabít ty červený šmejdy. Zkusíme. Trefovat takhle, ale vezmeme si zbraň. Baseballová pálka. Co je ten bonbon? Zamění krev s cukrovinkama, no to je skvělý.
50, no to jsem potřeboval minule, proč mi to nepřišlo minule? Ach jo. Baseballová pálka, no tak to je úžasný. Můžu to nějak zahodit? Nemůžu to zahodit. Můžu to možná vyplejtvat, jo, už jsem to vyplejtval. To chtělo opravdu zase, aby měl ten bonus, že oni shazují ty lékárničky. Protože ono je docela dobrý, že ten bonus funguje... funguje... pořád, že to není... Jo, to je ono. Že to není jako jenom jednorázová záležitost. Mini? Zkusíme mini. Zkusíme mini. Budíme. Au, sakra, s tomu nedokážu vyhnout nikdy. Au. No tohle ten samopal je dobrý, ale... nemá žádnou přesnost. Au! Ne! Sakra, to jsem přišel o zdraví. Plně zbytečně. To je... pytle. Potřebuji 50%. Šup. To není ono. Ammo boxes. Tohle je ono. Jo, to je super, to potřebuji. Ach jo. Nabij si. On se nenabije. Je tady někde zbraň nějaká nová? Není tady někde zbraň. A hoře je zbraň. Hlavně, abych tady neměl žádný ty červený šmejdy. Co to je za zbraň? Jo, to je ta Reagan. Ne! Jo, ono to vlastně zanechává takovouhle... Aha, já jsem chtěl něco vyzkoušet a... Ou! Oh. Tamhle bednička se zbraní. Šup, rychle. 50 zdraví. Hele, to si vezmeme asi, ne? Máme granáty a 50... nemůžu koupit vůbec, sakra. Zdraví. Zdraví je nejdůležitější. Tady máme bedničku. Pamatuje se někdo vůbec, jaký jsme dosáhli vlny předtím? Byla nějaká 7, ne? Nebo 8. Myslím, že to byla nějaká 7, 8. Škoda, že to není udělaný jako to, jako na čas, ale mohlo by to být udělaný na čas, jo? Že ty potvory budou furt chodit neustále, ale máte vždycky na každý ten, na každou tu vlnu jenom omezený čas. A pak vás vyzvedne prostě nějaká loď nebo něco vás vyzvedne. A vlastně tím, kolik, nebo byste si ji mohli klidně i přivolat, že jo? Ale to je asi blbost. A tím, kolik za tu dobu, ježiš, tak se tref, za tu dobu, kolik zabijete těch nepřátel, tak budete mít peníze, že jo? A tím si budete moct koupit tyhle ty bonusy. Vyhraj $300 nebo prohraj všechno. Tak to radši ne. Orb Shield si vezmeme, ten byl docela dobrý, když se fakt jako sešlo hodně těch nepřátel. Ale chtěl by to novou zbraň. Hele, tady je mina ještě, tady mám ještě minu. To je dobrý, tady musím pak nalákat nějakou... Jo,
Lékárničku si necháme na něco, až pak půjde do tuhýho. Au. Nabíjej! Ne, tam bylo. Sakra, jsem se málem napíchl. Tady je. Ha, to šlápl na tu minu. Ježiš, to je nebezpečný, ale ten. Ne, sakra. Ještě, že tam mám tolik těch lékárníček. Tahle vlna je teda docela dlouhá. Wow, těch je tady strašně moc těch velkých. Wow. Tak tohle to je brutální zbraň. Ale asi je dobrý se jaksi neplést do cesty té zbraní. Au, blbče. Ne, jo, to mě, tak to je zajímavý, tak tenhle šel přímo do mě. Oni mizej ty lékárničky, já myslím, že tam zůstávají dlouho. To není fér. Co to je, enemy scan ammo boxes, ne. Granáty, to mi vezme tohle sto, a i když možná místo... Rychlejší přebíjení defaultní zbraně, to bychom si mohli vzít. Granáty, to mi se bere tohle. I když granáty by mohly být lepší, co? Jasně. Dobře, všechno si takhle koupíme. Tak, osmá vlna. Kolik jich je pro boha na tom jednom levelu? Si radši vezmeme, protože... ono to zase zmizí. Tu nějakou zbraň. Nějakou zbraň. Takhle, ale začínáme se blížit ke konci. Hordelicious. Hordelicious je docela zábava, překvapivě. Úplně primitivní koncept. Nažerte se granát. Primitivní koncept. Plazma. Plazmový meč. Primitivní koncept, který je docela zpracovaný dobře. Já v tom nevidím žádný... nepřátelé obdrží damage, když se ti dotknou. Hele, mini. Máme ještě granát? Máme ještě jeden granát, no, na to kašleme. Vezmeme si mini. A tohle se nám zase zabere tamto, jasně. Dobře, tak jo. Jednoduchý koncept, dobře provedený, jako zatím na ovládání nevidím žádný problém. Ta hra by samozřejmě mohla být bohatší. Jako, co si budeme povídat. Moc toho samozřejmě v té hře není. Za těch pár minut jsme prozkoumali toho docela dost. Wow. Jo, ono toho asi příliš ještě... na nás v té hře nevybafne. A jako zbraně nějaký asi tam ještě budou. Pochybuji, že jsme jich měli 50. To jako fakt ne. A ty mapy taky samozřejmě dají trošku aspoň nějakou změnu zase. Ježíš, jedovej granát. Au. Ne, tomu se nepřibližuji, blbče. No, tak jako... ne, ty bláho. Oh, plamenomet. A to jsem si říkal, že by tady mohlo být. Je toho docela dost, co... no, docela dost. Jako, takhle. Není toho mnoho, ale je to zábava. To je nerf gun. Jak s tím mám někoho zabít?
Je to zábava, je to dobře provedená zábava, levná za 3,99, i když jako zase na druhou stranu já si říkám, že tohle je hra, kterou jsem dříve hrával třeba i v prohlížeči. Jo? Co je tohle? Jo, není to... Au. Není to žádnej... Žádnej zázrak. A za... Prkínka. Za 3,99 jako... Jako ne úplně blbý. Ale asi... Bych to neviděl nějak jako úžasně. Jo, tu hru. I když zase, co si koupíte za hru na Steamu za 3,99, jo. Ale pokud, samozřejmě, pokud nastane, a to brzy nastane, máme podzim v podstatě už, pokud nastanou zase, jakože nastanou slevy, proč já nehážu ty granáty? Proč jsem jich hodil tolik najednou? Tak... Ve slevě by to mohlo být opravdu zajímavý. A nebo, jak jsem říkal ze začátku, v nějakým tom bundlu. Jo. Je to hra, která... Proč mám... Ježiš, palcát. Vyplejtvej palcát. Sekera, proboha, proč mám... Já nechci sekeru. Teď mi to zabije, proboha. On to bude mít nějaký. No, jasně, že mě to zranilo. Takže v té slevě já jsem to koupil v nějakém bundlu za $2 asi, nebo za něco. Bylo tam ještě mraky her, že jo, ale zatím to vypadá, že Hordelicious z toho vychází úplně nejlíp. Tak tohle to už asi nedáváme. Nemáme ani na to peníze. Hele, to zakončíme, protože ty bláho, 22 minut, to uteklo jako voda. Pokud dostaneme plný zdraví, tak končíme, teda tak pokračujeme, pokud nás to zabije, tak končíme. Wow, dobře, quit game. Úplně nám to dalo quit game, úplně totálně ze hry, takže začátek znova. Ale pokud narazíte opravdu na Hordelicious v nějakým takovémhle levným balíčku, nebo bude ve slevě, ale neváhejte, kupte to, je to sranda, je to zábavný, jako proč ne, za ty peníze to stojí a myslím si, že byste se klidně u toho mohli nějakou tu hodinku, dvě, tři, čtyři i díl zabavit, což je v dnešní době docela potíž asi u některých her, který po vás chtějí i daleko víc peněz, třeba 10 euro a jsou dlouhý třeba jenom 2-3 hodiny, že jo? Což je úplná katastrofa. A Hordelicious má i docela dobrou jakoby znovu hratelnost, něco ve stylu, jak se to jmenovalo, Risk Rain, nebo něco s tím, ježiš, já už si to nepamatuju. Hrál jsem to. A Hordelicious teda nabízí docela dost zábavy a za malý peníz, tak neváhejte a pořiďte Hordelicious. Tak jo, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali Doktor Z zkouší, respektive video ze série Doktor Z zkouší a Hordelicious. A já se budu těšit zase někdy příště. Tak čau.